A na závěr má trojku. To znamená, že minimálně jeden prostě dva z vás, jste dneska musím říct mega, ale nepřišli jste, tak máte vás to krásné věcná památku. Miloši, před sebou jsou tři druhé úkoly, máš tři kopy. Jeden je z penalty za 2000 korun. Druhý bude tady z hranice do okruhu za 10 000 korun. A třetí z poloviny za 1 milion korun od Petra na sázení. Pravidla jsou